Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Prohlížím. Část číselné osy od 50 do 100 zvětšena. Prohlížím dál. Vidím, že modrá kolečka přecházejí přes desítku. Aha. Sčítání přes desítku do 100. 68 plus 8, 78 plus 8, 80 plus 88 plus 8. Všude vidím 8 plus 8. Je to tady? Ano. Tady ta část. 8 červených plus 8 modrých. Tady ta část. Tady ta část. Takže nám 8 plus 8 pomůže a my víme, že je to 16. Budeme přecházet přes desítku. V příkladu 68 plus 8 budeme přecházet přes sedmou desítku, takže to je 76. 78 plus 8, výsledek, rovná se 86. Přecházeli jsme přes osmou desítku. 88 plus 8 rovná se 96. Čili příklad 8 plus 8 nám ve všech třech příkladech pomohl. Podíváme se na číselnou 8. 68 plus 7. 8 plus 7 rovná se 15. Plus 2 do 10.

Tak, co nám pomůže v tomhle příkladu? Výborně, 7 plus 4, takže 67 plus 4 rovná se 71. 72 plus 9. Tohle je 11, takže to bude 81. 47 plus 8 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, rovná se 55. Tohle chce více času, čili tomu tréninku na číselné ose věnujte více pozorností.